Posloucháte první kadeřnický podcast Suchý šamponi od kluků z IPáku a neb co se řeší v kadeřnickém křesle. Zdravím u dalšího dílu podcastu Suchý šamponi. U mikrofonu jako vždy Zbyněk. S Pepínem. A máme tady dnes hosta, naši dlouholetou kamarádku, člověka, který se nebojí bavit o tématu, které dneska máme, to je sex a vlasy. A člověka, který se sexem neživí, takže řekněme, že jí dneska budeme říkat slečna kudrnatá, anebo jak nás zrovna napadne. Takže, slečno kudrnatá. Ano, zdravím všechny. Ahoj Zbinďo, ahoj Pepí. Řekni nám, sex a vlasy. Má to něco společného? Má to velmi společného, to já bych řekla, že to je jenom začátek. Začátek na... Čeho? Začít tu rozkoš. Až ano. takhle dobře. Tak, s vlasy můžeme dělat spoustu věcí. A jenom připomenu, že když jste měli minulý podcast, tak tam byla velmi zajímavá zmínka o jedné klientce, která vlastně byla velmi spokojená, protože odcházela tak velmi dobře asi upravená, že potom přišla odměna od manžela. Takže si myslím, že to jako i souvisí, jak člověk vypadá. Když má ty vlasy krásný, tak může vlastně tomu manželovi být natolik jakoby líbivá, že on se neudrží. Ale samozřejmě pro mě vlasy znamenají spíš jako chytnu, omotám, zatahám a beru to jako nástroj třeba. To je pravda, protože nám i přichází klientky s požadavky, které nejsou úplně typické, kdy řeknou, tak trošku zastřihnout něco, ale přijdou s praktickým požadavkem a to je, že partner něco chce. A tomu nám možná řekne Pepča něco, to jsou jeho klientky. To jsem teda zvědavá, Pepí. Jo, tak požadavky jsou různý, že jo, tam třeba s čím se často potkávám, tak to je zakrytí bradavek. Jo. Počkat, to není o tom, že ty zakrýváš bradavky, to je dílka vlasu. No počkej, zakrývám je bradavky těma vlasama. Takže ten pán to jo, ale požadavek je, aby vlasy zakryly bradavky. No, ale musím je nechat dostatečně dlouhý, aby je zakryli, takže to dělám já. Takže bereš míru, Jo. jako musíš, takže paní musí sundat podprsenku, ne? Protože ono, jinak to vypadá, když jsme v To podprsence. mě nikdy nenapadlo. No, Je otázka, ty se jestli netrefíš třeba na ty bradavky, chápeš? No teď už to chápu, ale je pravda, že předtím jsem nad tím takhle Tak je pravda, že neuvažoval. říkají, tak to třeba nechte o 5 cm delší Jo, trošku. že ano, už se vidí v zrcadle sami lépe. Chápu. Ty volko, tohle mě nikdy To je, nenapadlo. No jo, gravitace. Ano. Gravitace A nebo je jsme svině. měli ještě další takový požadavek, aby vlasy si manžel mohl omotat kolem ruky. Jednou, dvakrát. Ten požadavek nepřišel jednou nebo dvakrát, to je buď omotat jednou nebo dvakrát. Teď se to doplnil. No tak to, a když třeba paní nerostou tak jako rychle vlasy, tak třeba si může nechat jen navázat, ne? Nebo něco namotat. Pracujete i vlastně, mě vlastně zajímá, že jestli pracujete i s vlasy, když někdo přijde a má je jakoby tam ty umělý namotaný a jenom chce udělat třeba střih, protože to třeba má dlouhý. To jako jo, se ale my třeba, nebo takhle, je to oproti mému přesvědčení, nějaký zahušťování, prodlužování vlasů, protože... Takhle, já bych to upravil ještě. Je jedna technika, která nám nevadí. Dobře, okay. Taky mám techniku, která mi nevadí. K tomu se dostaneme, To my neboj se nic. věříme, Pečo. A ne jenom jednu. Markéto, prosím tě, vrátíme se zpátky k tématu. Ano, já bych chtěla vidět tu techniku, která vám nevadí. Která nám nevadí. No, nevadí nám technika pásků, kdy vlastně se vlasy zahušťují vlastně technikou pásků, to znamená, jsou to taky podélné pásky, prameny, které se napojují, protože k tomu vlasu je to šetrný. Ty pásky dokážeš dobrým způsobem rozdělat a vlastně ten vlas to neponičí. Jo, ale pak jsou různé techniky, které pracují s teplem a podobně a ty už... Nažavenýma kleštičkama. Přesně tak. A ty už pro nás jako úplně nejsou, protože prostě našemu přesvědčení nějak tak
odporu. Prostě zdravý, přirozený vlas Je vždycky pro na vás prvním to místě. nejlepší. Přesně tak. A nebo může být i nemocný, protože pak budete mít radost, když ho uzdravíte a ta klientka vlastně bude vaší péčí, když bude procházet pravidelně, tak bude mít vlasy krásný. Je pravda, že velké množství klientek se k nám dostává právě proto, že vědí, že vlastně zdraví vlasů je u nás na prvním místě a klidně odmítneme nějakou práci jenom proto, že prostě jsme přesvědčeni, že bychom ten vlas zdravý nezachovali. Takže je pravda, že spousta těchto nových klientek přichází právě proto, že chtějí vlastně uzdravit ty vlasy a sami úplně nevědí, jak na to. A některým kadeřníkům prostě nevěří. Takže to je pravda. No. A to je podle mě super image. V podstatě, že chcete jít touhle cestou a vlastně používáte tu nejlepší kosmetiku, nebo vlasová kosmetika, říkám to tak jako správně? Říkáš to správně, Říkáš Kamilo. to správně, ale jako víme, že Olabo není jenom vlasová kosmetika, ale že je to i pleťová kosmetika, mají opalovací krémy, což teď na léto rozhodně se hodí. A mají i něco, co rozhodně moje klientka kupuje často. A to je věc, kdy máme svíčku, která je kosmetická. A klientka přišla a říká, hele, potřebuju tu svíčku, kterou používá v ložnici, abych to uvedl na pravou. Někdo to má jako intimní, jako romantický oheň? Tak, a ona jak je kosmetická, tak je olejová a používá se na masáže. Takže se žhavá nebo teplá lije na tělo. Třeba. Třeba. Ale dá se s ní samozřejmě i nemusíš lít, ale můžeš něco vymáchat v té svíčce. Aha. Ale důležité je to, já Třeba říkám, prostě prstíček, vždyť si že tu jo? svíčku kupovala nedávno. A ona mi říká, no já mám novýho partnera. Takže už asi dlouho nebude, jakože ho mumifikuje. No. Dělá si sbírku. Přesně. No ne, prostě mají velkou spotřebu, no. No tak je vidět asi, že to je kvalitní, voní to. Teda i fakt, že jsem teďka tady tu svíčku viděla a dávali jste mi k ní čuchat a jsou jakoby krásně voňavý. Jedna tam voní jako dětská prdelka. Ježišmarja. Jakože Tak- čistě a senzitivně. Dobře. A po kytičkách? Jako jemná. Jo, tak tohle téma radši bych dětských padelek vynechal. Ale vlastně, co můžeme ještě jako říct k té svíčce, že je součástí vlastně Olabo rituálů a doprovázená vlastně masáž rukou u kosmetičky, když člověk prochází tou procedurou, tím Olabo rituálem, tím relaxačním, kdy se sklidní, uvolní a ta masáž rukou je příjemná, což si myslím, že je příjemná masáž rukou. To by možná bylo i dobrý zmínit vlastně, co obsahuje ta svíčka, protože pokud si člověk dává na kůži, tak asi tam musí mít nějaké esence oleje, výživu. Přesně tak. Přesně Který tak. vlastně nejen, že dělá to příjemno, ale i ošetřuje a pečuje o tu Krásně. kůži. Přesně tak, je hydratuje velmi kůži. intenzivní a velmi výživná. Že vyživíš celé tělo klidně, ale dá se dokonce nanášet na pleť, což já jsem třeba... Jako na obličej. Jo. Třeba Opravdu. já, když v zimě, že skáču do řeči, jako, ale třeba v zimě, kdy jsem měl popraskanou pusu, tak žádný, já nevím, pak už jsem zkoušel i Framikoin nebo něco takového, ale pak si říkám, tyjo, tak když ta svíčka přijde jako na pleť a je masážní tělová, tak proč bych si to nemohl dát na pusu? Že místo jako jelení loje. Jo. A to jsi tam nechal jakoby natřené? Já jsem si to natřel a ono se to krásně vstřebá do té pokožky. Takže to nedělá nějaký jako film? Ne, vůbec. Ani jako takový ten pocit, jako když si dáš třeba ten jelení luj, že máš takovej Jo, matlavej, Přesně mrskavej pohyb. sem a tam. tak fakt, jako já nevím, třeba asi 2krát jsem si jenom natřel tu pusu a úplně v pohodě. To Je úplně chutná. skvělý. Já vím, že krásně voní, ale nikdy jsem ji neskoušel. Já to nelízal. A už jsme zpátky u tématu sex a vlasy. Ano, stále všechno tak jako souvisí a zapadá do tématu. Přesně tak, my se možná k ty svíčce ještě vrátíme, protože ono jich třeba víc typů. Helenko, Ano. řekni mi, máš ty osobně nějakou fakt jako intenzivní zkušenost s vlasy, protože ty máš takový jako celkem specifický typ vlasů. Při sexu?
Zkušenosti to, že mě právě omotává jednou, dvakrát a taháme. Taháme, ano, taháme. Příjemných kudrlinky se rovnají, to mě vadí jako kadeřníkovi. Člověk ti udělá takový krásný kudrliny a ty najednou... Právě, že vůbec, když vlastně od vás mám tu péči, tak ty kudrlinky sice při tom tahu se natáhnou, ale pak se vrací zpět. Takže pružinky. Pružinky, přesně tak. Takže jako kvalita jako výborná, takže jako ta péče jako velmi pomáhá. Takže nemusím se bát, kolikrát mě tahá a jak intenzivně. Což mě vlastně jako připomíná a přivádí na myšlenku, že já když třeba takhle klientkám meju vlasy, anebo pak rozčesávám, jo, vlastně už na tom křesle u toho zrcadla, tak já jen říkám, já se omlouvám, já budu teďkom trošičku tahat. Oni říkají, ale mě to vůbec nevadí. No já teda musím říct z vlastní zkušenosti, že teda nevím, co ty klientky prožívají, ale mě si v životě nezatahal. Ty jsi snad první vlastně člověk, který, když mi rozčesá vlasy, tak ani nevím, že je češeš. Protože ty to děláš tak krásně jemně a ta masáž potom té hlavy. Tyjo, abych se rozplýval úplně. Tak to já mám klientku, která právě vždycky, když přijde, tak já taky říkám, já se omlouvám, teď toto. A ona, ne, tahej. To vždycky říká, tu, že kamarádka teda musím říct. Ale ona vyloženě chce, abych ji tahal za ty vlasy. No tak možná máte tady spousta skrytých klientek, které mají rádi trošku možná náruživější sex. Takže možná my si myslíme, že k nám chodí kvůli vlasům. A ono to možná je úplně kvůli něčemu jinému. Záleží, jak dlouho sedí u toho mycího boxu nebo u toho umyvadla. Jestli třeba říká, tam ještě leží, nekončí. S masáží. Co? No, se nabízí. Už jste umytá? Ne, stále nejsem. Buďte tak laskav, stále ještě umývejte a tahejte. Vyplachujte dlouze. Já nevím, jestli tenhle díl můžu vůbec vydat. Jako. No ono záleží, vlastně ono to, každý si to pustí v určitou hodinu, že jo? Přesně tak, no, možná tam dám poznámku pouštět po 22. No, anebo přístupné. Cenzurováno. A je to tam jde označit. Jo, tak. Ano. Možná bych tam označila, že... Ale zatím si myslím, že jsme neřekli nic takového, co by mohlo někoho pohoršit. Ale jsme zatím Pepi na začátku, víš? Cože? Jsme zatím na začátku. Že jo, teď se to rozjíždí. Přesně. Počkejte, až se to rozjede. Nikdy neslyšeli naše hovor. I když musím říct, že moje klientka jedna říká, když seš tady, tak říká, vy to máte ale vždycky tak veselo, když je tady ta slečna. Takže jako je pravda, že nás je slyšet po celém salonu a všichni, co vědí, že máme opravdu velký salon, tak to je co říct, no, protože prostě tady s naší Františkou kudrnatou slečnou je prostě vždycky veselo. Ano, s váma nápodobně, to je to tež. Velmi se sem těším. Taková oáza, bych řekla, vy sloužíte, vlastně vy pro mě jste něco jako vlastně pečovatelé o mé vlasy, o moji duši, o moji psychiku. Je to takový prostě Guru Pepino. Přesně. Jste si vzpomněl na nějakého to, jak to bylo na YouTube, nebo kde? Byl Guru Jára, prosím. Přesně. Ale tady se neháčkuje, ani neodháčkovává. Tak, tady se češe. Ano. Tak, můžu mít dotaz? No. Mě by hrozně zajímalo. Kudrnatý vlasy, já myslím, že to je jakoby hodně náročný vlas. A co byste v podstatě doporučili? Protože v létě ty kudrnatý strašně trpí. Jo? Ty vlásky, jakoby, že jsou suchý, cuchají se. V jednom podcastu si řekl, to se mi hrozně líbilo, že je to taková vlasě šiška, která se otevře, pak zavře. Ty máš kudrnatou šišku. Přesně. To je pravda. Hele, třeba kudrnatý vlas je fakt hodně vlastně komplikovaný a věčně suchý. Já třeba upřímně musím říct, že málo kdy se stane, že přijde někdo, kdo má kudrnatý vlasy a já prostě značením si na ty vlasy šáhnu. Protože většinou přijdou a fakt jsou suchý, nepříjemný. Jakože starat se o ně je fakt náročný. Třeba když budu mluvit zase o Olabu, tak Olabo má i jednu řadu, která je vyloženě udělaná na kudrnaté vlasy a celý ten princip je úplně jiný té péče, než je u standardních vlasů, ale diametrálně. A nejlíp se to přirovnává tomu, jak se stará o vlasy černoch. Protože černoši mají vlasy, které nenasáknou,
vodu vůbec, jako nepřijímají. To kolikrát jste možná i viděli videa, kdy černoch ponoří hlavu pod vodu, zvedne se a v podstatě má furt stejnou a vůbec to nenatáhne. Takže má tak hrubý? Prostě ty vlasy fakt jako tu vodu nepřijímají. Takže černoši si vlastně míjí vlasy olejovými přípravky. Takže vlastně jeden z těch produktů Olaba je právě dělaný na principu mytí černošských vlasů. Má takzvaný co-wash, což je vlastně kondicionér a šampon. Je to jakoby v uvozovkách jedno a je to vlastně spojení toho kondicionéru, kdy si vlastně myju vlasy kondicionérem, aby to vůbec do toho vlasu se dostalo. Tím si umyješ vlasy a pak už vlastně znovu nedáváš nějaký další kondicionér, ale už dáváš přípravek, který nevyplachuješ. A tím vlastně ten vlas ošetříš, protože ta péče o ty vlasy je opravdu jako diametrálně jiná. Já si nemyslím, že ty bys měl úplně černošský typ vlasů. To právě chci říct, že úplně bych jako nesrovnával jako typický evropský kudrnatý vlas s rounovitým nějakým jihoafrickým vlasem. To je úplně diametrálně úplně někde jinde. Zase, jo. No a pak následný styling, když teda použiju teda tenhle šampon, který je kombo kondicionér a šampon dohromady. A u toho kudrnatého vlasu je důležitý, aby tam byl jak protein, tak to znamená jako síla, tak i jako hydratace. Což je pak ve valné většině my vnímáme jako lesk v tom vlasu. A vlastně tady ta kombinace, když je vyvážená a vhodně zvolený, vlastně já říkám koktejl na doma pro tu klientku, tak vlastně ten vlas je hezky definovaný, není krepatý, je lesklý, ale je to samozřejmě individuální, nemůžeme to jako škatulkovat, že prostě navlníte kudrnatý vlas, použijete přesně tady tohleto, co tady teď třeba řekneme v tom podcastu. Ale prostě Olabo má krásně jako velkou, širokou škálu využití prostě i kombinací, co se dá použít. Já si myslím, že to samozřejmě je i o tom, že Olabo je holandská značka. V Holandsku je taky spoustu různých národností, tak oni potřebují samozřejmě se tam postarat o každého, kdo tam je. Takže vznikla vlastně i tady tato řada, ale je velmi specifická, práce s ní je velmi specifická, takže dá se říct, že český klient na práci s tímhle produktem jako není úplně zvyklý. A je to pro něj furt takový jako neuchopitelný, nepochopitelný, jak s ním pracovat. Takže vždycky je potřeba udělat opravdu velmi dobrou edukaci, vysvětlit, jak s tím pracovat. Ale co je důležitý, vlastně je tam ten první krok, který jsem říkal, co-wash, který je na to mytí. Pak je tam nějaký sérum, který je na tu péči. To už je, bych řekl, pro větší spektrum lidí, protože se dá použít i v jiných okamžicích. A pak je tam vlastně třetí krok, který je ten styling. A ten dokonce mají ve 3 nějakých jako intenzitách. Takže tam dá se říct, to je jeden z těch produktů, používáme přímo na tebe, protože ty vlny nádherně definuje. Asi to jsou báječní produkty, musím teda jako jenom říct, že vždycky, když odcházím, tak snad jsem ještě víc kudrnatější než normálně. Ovečka show. Ano, ovečka show. Máš taky potom hezký večer, když odcházíš od kadeřníka? No záleží, s kým si mám potom ten večer setkání. Že? Jestli to s kámoškou, tak asi ne. Jako tam je to zase v rámci jenom povídání, možná jakoby nějaké jako srandy a tohle samozřejmě. Když... Ale pochválí ti ty vlasy samozřejmě. Pochválí. Ale musím říct, že když vyjdu vždycky tady z toho domu, z vašeho salonu a jdu teďka jako, tak člověk se i nese, že úplně má pocit, to jsem si všiml. Jo, ty na mě koukáš, když jdu. No to si píš. A úplně si říká tak, wow, jako mám teď jako jak ta hvězda z Hollywoody, ty vlasy. A je to hrozně znát, že to vlastně dodá i té ženě to sebevědomí. A já si myslím, že to potom přesně souvisí, když má upravený ty vlasy, tak pak i může navazovat prostě kontakt, když pokud je svobodná, jako zbalit chlapa, že jo. Může potom být sebevědomější když si dá rande někde, protože má pocit, že vlastně vypadá krásně. Jo? A to je ten základ. Jo? To je pravda. Vlastně než jdu na nějaký rande, měl bych jít ke kadeřníkovi. Ano. Samozřejmě. Ano. Mě třeba baví jako čuchat k těm vlasům, protože když hezky vonějí ty produkty. Nádherně voní. Já dělám taky ve výtahu, vždycky si je beru a dám si je k nosu. Jako to bylo v těch Charlieho Andělci, já bych si je musel vytrhat, abych si je dal k nosu. Já si ke svým vlasům čichat nemůžu. Tak musíš dát čichnout Pepíčkovi, ten ti řekne cajk.
Pepíček je většinou velmi upřímný, radši bych se ho neptal. Víš co, to je takový to, ne, ale neptej se na věci, na které nechceš znát odpověď. Tak jako je pravda, že vždycky po té péči ty vlasy jsou nádherný a úžasně voní, no. Takže to je prostě všechno jako dohromady, jako když si navoníš nádherným parfémem a tady ti sedí. Je to takový decentní a úplně fajn. Ale tohle je třeba pro mě důležitá věc, že, jak říkáš, ty produkty krásně voní, ale za mě mají jednu skvělou věc. Sice krásně voní, ale neovlivní parfém. Já nemám rád takový ty převoněný produkty, který si dáš na vlasy a oni ti opravdu, ale vlastně v kombinaci s parfémem, který použiješ, potom vlastně udělají hrozně hnusnou vůni. Mm-hmm. To je zajímavý. No, ale mně třeba u Olaba se tohle zatím ještě nestalo. Mně taky ne. To je dobře. Nebo všimli jste si toho někdy? Že když jste měli fakt nějaký intenzivnější produkt na hlavě, na vlasech, na hlavě, na vlasech. Třeba myslíš lak na vlasy z drogérie? Nějaký prostě tam, ano. Tak mě to třeba vadilo, že pak jsem si dal nějaký parfém a pak člověk jako má pocit, jo, ale to vlastně vůbec jako spolu nefunguje. Jo, to já většinou poznám nějaký LCF nebo takovýhle věci. Prosím tě, radši nemenuj. Tak, no. Svoboda slova. Ano. Já vím, ale já už se bojím, aby si někdo nestěžoval, že jsi někde někoho pomluvil. No. Prostě, jak řekla tady Františka, tak je to prostě něco z drogerie. Já musím jenom upřesnit, jsem trošku asi jako medúza, že každý ten had má své jméno, asi tak udrlinka, že jo? Přesně, no. Já několik jmén mě ještě napadne, jo, ale slečna Kodrnata je dlouhý, tak prostě hledám vždycky nějaký jméno, které bych použil. Úplně tomu rozumím. No ale my jsme úplně odběhli od těch dílek vlasů, že jo? Jo, ty zakrývání bradavek, tahání. Bradavek, to tahání. Pak tady ještě máme i zkušenost s krátkými vlasy. Jo, to je pravda. A to bylo pro mě už hodně takový, že jsem si říkal, tohle už je pro mě jako docela zahranou informace, kterou já úplně nepotřebuju vlastně jako slyšet. Jako jsem zvědavý, jestli to potřebujou teď slyšet i v tom podcastu. No, tak bohužel tady sedíte se mnou, tak já to ale slyšet chci. Tak mají svůj. No já jsem měl třeba jednu klientku a ta ke mně chodila vlastně na stříhání, měla krátký vlasy, vystříhaný jako okolo uší, takový trošku delší pejzičky. A vlastně přišla s takovým jágříkem, že jo, co se nosilo takový ty 80, 90. Ano, nahoře čupřiná, dolů. Jo. A já říkám, jako, že bych to udělal trošku šmrncovnější, že bych ten krk naopak jako odhalil, protože měla hezkou uší. A říkám, to bude jako fakt jako hezký, necháme dorůst jako patku a to. A ona říká, jo, Pepíno, tak to zkusíme a to. Tak já jsem jí ten krček vystříhal, že jo. A ona pak přišla za ten měsíc a půl na stříhání, to 6 týdnů. A říká mi, prosím vás, Pepíno, a jenom na tom krku to necháme teďko malinko delší. A říkám, jo, dobře, vám se to nelíbilo, nebo to? No, mně se to líbilo, ale komu se to nelíbilo, byl můj partner. A já říkám, jo, proč se mu to nelíbilo? Teď to vypadá jako modernějc, nebo to? A teď přijde ta intimní scéna. Kdy ona mi říká, no víte, on když mě bral ze zadu, tak si připadal, že spí s chlapem. Já jsem vůbec nevěděl, co na to říct. V tu chvíli jsem fakt byl úplně odzbrojený. Ale u Pepči je jedna výhoda. On sice neví, co říct, ale ve tváři mu přečteš úplně všechno. Ano, ano. Takže v tu chvíli, když přišla takhle informace, tak já jenom koukal na Pepína a na jeho výraz. Ježiš, škoda, že se nebyla moucha tady. No, ale to by stálo za to. Mm-hmm. No je to zvláštní, protože je pravda, že někdo miluje ty hřívy, že jo, jako muži, protože jim to přijde jako hodně ženský a sexy a rajcovní. No. A někdo, ale jsou i vyhranění, třeba mají naopak rádi ty krátký, že jo. Protože třeba možná můžou být orientovaný i jinak, ale třeba si bojí to přiznat. Přesně tak. A no nic, já co radši říkat nebudu. Ale třeba jedna... Počkej, tak teď mě to zajímá. Počkej, teď pokračuju. Jedna moje ségra třeba, a když jsem ještě jí barvil vlastně doma, to bylo možná, ještě jsem byl v učení, tak její manžel tehdejší nechtěl, aby byla blondýna. Jo, aby byla furt bruneta. Ale ségra říkala, pak jdeme po ulici. A on kouká po blondýnách. Prostě primárně se mu líbily blondýny. Aha. Ale doma blondýnu prostě nechtěl. To bych zkusila si vzít paruku, co by to s ním udělalo. Pak bych poznala, třeba by se z něj stal ďáblík. Ty máš taky řešení pro všechno, člověče.
Každá informace se dá vlastně nějak zpracovat a použít. No. Třeba jako nenápadně naznačuje. Vidíš to číst vlastně v těch větách. Ano. Číst mezi řádky. To je zajímavý. No. Teď vlastně nevím vůbec, na co se zeptat. Mě to tak šokovalo, až jsem úplně ztratil nit. Sex a vlasy je téma vlastně pro ten dnešní podcast. Myslíš si, že... To je ale hluboká myšlenka. Ale to je tak hluboká myšlenka, že spadla tak hluboko. A nebo je to tak lehtivé, že tomu nejde ani ten hlásek nejde asi ti vyjít. Hele, cashby. Ano. Ale přiznám se, že ta myšlenka spadla tak hluboko, že ji tam jako teď nemůžu vyhrabat. To je v pohodě. Hele, držím ti palce. Doufám, že ne až moc hluboko. Pojď. Ale hodně hluboko. Pojď, nahoď udíčku, já se chytnu. Já bych rád nahodil udíčku, ale to fakt zmizelo. Tak ne. Ale něco si myslíš, ale začal jsem myslíš si něco? Ale já si myslím spoustu věcí. Dobře, tak téma je sex a vlasy. Začali jsme s tím, že žena má být upravená, aby byla krásná, vlastně rajcovala toho muže a tak. A můžeme třeba i rozvíjet třeba praktiky. Pojď do toho. Jo. To nebojí, pojď. Zase mám další, nebojte, já jsem Medúza, takže bude Božka, možná bude Vláděnka, nebo nějaká, nevím, Nataša. Úplně v pohodě. Ale jdeme na to, jo. Jdeme na ty témata sexu, co by mohlo být. Tak samozřejmě, myslím si, že základ je, že když ty dva by si měli říct, co mají rádi. To je ten základ, že jo. Pokud jeden bude chtít dělat na koníčka a druhý úplně jinak, že jo, tak se nedomluví, že jo. Ale pokud si řeknou, jaký mají rádi jako na uspokojování techniky, tak to je to nejlepší, co může být. A to je, myslím si, že chyba spousta lidí, že si nedokážou říct. Hele, a myslíš si teda, že když jsme u těch vlasů, No. že někdo chce tahat za vlasy a bojí se říct, že proč si chce tahat za vlasy? No, protože třeba, ano, jo, já si myslím, že určitě, protože může vidět si toho partnera, že ona má ráda násilí, ona bude třeba asi divná, co přijde potom, já nevím, bič, pouta, jo, pak přijde, já nevím, řetězek. Cashby. Jupí, je to tady. No, takže můžou se toho bát, a nebo ty muži třeba mají ty tužby a bojí se to té ženě říct, protože bys je třeba mají pocit, že je odsoudí ta žena. Že prostě na ně nebude koukat prostě, a přitom třeba ta žena by to ráda vyzkoušela. Takže já bych radila možná nejdřív zkusit jako tak jako lehtivě vždycky jako naťuknout témata, co tak jako jen tak říct mezi řečí, jako když si někdo chceš cukr, tak by řekla, hele, máš rád třeba tvrdší sex? Jo, tak jako zeptat se tak jako jenom jednoduše a lehtivě. Jak jsi to myslel? S tím chceš cukr. No, protože... A já si představuji teď v restauraci, že přijde číšník, řekne, chcete cukr? A já mu řeknu, máte rád tvrdší sex? Ne. Já to myslela tak, jako, že když si řekne, jako, aby to bylo tak lehký, jako když si řeknu o cukr do kávy, takže tak jako lehce i řeknu jenom tak podsunu ten svůj dotaz, tu svoji touhu, tu představu. No, ale vyznělo to tak, no, tak proč ne, že jo, někdo může být jako odvážný a zeptat se i takhle napřímo, ale určitě ten základ říkám, mluvit, říkat o tom, jako, co mám rád, o čem toužím, a pokud to není splnitelný, tak a má to třeba, je to za hranice prostě splnitelnosti, tak klidně být otevřený, ať si klidně jde to vyzkoušet někam, kde to praktikují. Tak je pravda, že existuje i takový pro mě jako mezikrok, který já teda nevyzkoušel, ale jsou to tantrické masáže třeba. Ano. To vím, že tam se dá taky jako něco lehkýho vyzkoušet, tak, tam, ale je to z doslechu. Já s tím fakt zkušenost nemám. Tantrické masáže, ty jsou hodně o uvolnění těla, předání vlastně jako těch doteků a vypnutí v podstatě jakoby opravdu té hlavy. Když má dobrý učitele, tam, tak si může vlastně dostat. Protože dneska ty mladí lidi, když se i podíváte, tak třeba kolikrát se ani k sobě moc nemají, jako nedrží se za ruce. Oni spolu nemluví ani, takže oni si napíšou mluví zprávu. Přes telefony, no, že jo, u toho stolu. A vlastně jako tam chybí i ten dotek a stává se to prostě už takový jako hodně odtažitý. A tam právě na té tantře, tam to funguje, že ten učitel nebo učitelka, která vede vlastně, nebo ten lektor, tu hodinu nebo hodinu a půl, tak v podstatě poví tomu klientovi, aby vlastně zavřel oči a dýchal. A tím dýcháním se soustředí vlastně úplně jenom na ten jediný
vlastně akt toho dechu a vypne ten mozek a začne vnímat jakýkoliv dotyk, pohlazení, chycení za ruku, třeba masáž zad, škrábání. Mě to úplně nabourala, teda musím říct, protože my k tobě chodíme na reflexní masáž. Reflexní masáž bych chtěla říct, zopakovat. Ano. Což je něco, čemu já jsem v životě nevěřil, že mě prostě přes chodidla dokážeš uvolnit páteř. Jo. Počkej, a vždycky říkáš dýchej, tak chodím. Já to teď budu mít spojený úplně s něčím jiným. Ty chtěl říct chodím. Protože my tam jedeme spolu, ale na mě se už pak řada nedostane. No já musím říct, že Zbyněček je specifický pacient, protože jeho mačkám asi jako někdy 2 hodinky a rekord máme i 3. Samozřejmě to propojím potom i se zády, ale jako mě potom samozřejmě těší, že se mu udělá dobře, uvolní se. A s tím dýcháním, ano, ty bys to potřeboval, jo? Možná to dýchání a vypnout ten mozek, protože když mačkáme určité body, tak vidím, jak se mu kroutí pusinka, prstíčky, tělíčko. Ne, je to řekni, já u toho nadávám jak špaček. Jo, nadávám. Je to řekni. Já to mám zaznamenaný. Ano. Ale to tady pouště nebudem. Ne. No a pak samozřejmě pak absolvuje i masáž Pepíček a bych řekla, ten zhuntovaný tak není, takže jeho mám tak za hodinku a půl. Zhuntovaný. Náhodou, včera mě klientka řekla, ty vypadáš výborně, ty nemáš teď skoro žádný vrásky. A říkám, no taky používám Olabo, že jo, poprvé konečně něco používám, že jo. Ale pozor, přišel ten okamžik, kdy mě poprvé někdo řekl, že opravdu v ksichtíku jsem se trošku změnil. Mě to hrozně připomnělo, jestli jenom taková vsuvka, ona jako tam nepatří, jo. Ale jak si řekl, že máš ty vrásky, jakoby, že jsi vytažní, tak mi to připomnělo ten vtip, jak ten manžel se vlastně baví s tou manželkou a manželka stojí před tím zrcadlem a říká, miláčku, podívej se na mě, máš pocit, že mám jakoby hlačí ten obličej a ty vrásky, že zmizely. A on říká, no jasně, já jsem dala si spod prosinku, takže to vypadá úplně super. Takže je otázka. Takže jako ta gravitace prsa, jako u vás to samozřejmě není, ty máš hezké tělo, jo? Nemáš prsa, ale jako připomněla mi ta kombinace těch vrásek a vyhlazení toho obličeje. Hele, normálně si vtipy nepamatuju, ale obávám se, že s touhle indicí na tenhle vtip nezapomenu. Ale nebyla to nějaká narážka, vypadáte výborně, chlapci. Já si večer sudám pod prsenku, tak ti řeknu, jo? Nebo ty kolíčky z těch bradavek. Ježiš, mami, jestli to neposloucháš, nemám žádný kolíčky. Maminko nemá, to byl vtip. Má jenom klec. Což... No. Dobře. Mami, teď prostě to přetoče, neposlouchej. No ty se Pepi nesmě, tvoje máma to taky poslouchá. Já jsem Co řekneš Pepčovi? Pepčovi? Ne, tak taky nějaký jsi tak hezky nahrál. Ne, s Pepčou teda musím říct, máme krásné téma. Občas se jakoby bavíme. Teď maminko poslouchej. O módě, ale trošku o módě jiného druhu. Jenom jako, co se nám vizuálně líbí. Aha, tak poslouchej. No ale tak jako ono v té avantgardě, že jo, se to hodně používá, aplikuje se to v těch kolekcích. No jasně, na molo, prostě to se normálně používá. Pak se dostaneme samozřejmě, o co se jedná, o jaký materiál. Ale dneska se nosí, když jsem viděla modní přehlídku, měl nějaký návrhář přehlídku v tom, že ty modelové měli kalhoty a měli ještě na sobě modelku, třeba, že ji drželi jako na ramenou a byla součástí zakomponovaná v tom oblečení, jako, že ji měli jako jak baťoch nebo něco, takže jsou jako tak neuvěřitelně. To je hlavně těžký batoh. Hlavně uchylný, nekoukatelný. Já bych hlavně řekla, že se vytratilo takový to sexy, prostě krásný, líbivý prostě oblečení. A to je jedno, jestli je to z latexu, a už jsme toho materiálu. A je, už to řekla. Už to vyklazlo. Už to řekla. Už to řekla. Řekla. Takže ano, naše kudrnatá a Pepíček často řeší téma latex. Jo. Tak jako kdybych měl třeba hezčí tělo, tak bych si taky nějaký kousek na sebe vzal. Ale když bych se já do toho oblíknul,
No tak to teda nevím, no. Ale jsou hezký modely, třeba... Možná ale... tu masku na ten obličej, to jim bylo možná fajn. Že bys dělal na zvindu bu, bu, bu. Aspoň já bych zdrhal, to ti můžu říct naprosto bezpečně. Bu, a já bych fakt zdrhnul. Ne, ale když si třeba člověk opravdu třeba najde některé specifické stránky, kde mají, tak jsou z toho latexu neuvěřitelný modely. No, když třeba má člověk korzet, úzkou sukni, k tomu ty vysoký boty lakovaný. A k tomu avantgardu na hlavě, tak je to pecka. Avantgardu. Ale fakt jako. Aha, tak. Jo. Jo, ale, a pak vypadá to fakt krásně sexy. A jsou, Ale pozor. ano, Ten, kdo si tohle koupí, to musí umět nosit. To jo, určitě. Určitě. Už jsem zažil v Praze podobný styl a bylo to katastrofální, protože máš pocit, že utekla čarodejnice od Harryho Pottera a prostě někde tady pobíhá po Praze. Jo. Takže je pravda, že vypadá to krásně, elegantně, ale musí se to nosit. A naše Věruška tady... Musí se to nosit. Musí se to nosit, umě to nosit. Věruška to nosí tady v práci? Naše Věruška, to myslím tebe. Ty máš furt nějaký jména, tak teď ti říkám Jo, Věruško zase. takhle. Naše Věruška, když odchází odsud ze salonu, tak se umí nosit, takže si myslím, že ty bys klidně něco takového mohla vynést. No byly tady takový vlastně i nápady, že bychom tady mohli mít i česání i ve stylu latexu. Jo, že by přišli vyznavači, ano, středeční latexový den česání v latexu a ten, kdo to má, někdo to třeba nosí opravdu během dne pod oblečením jako druhou kůži. Prozradila náš business plán tady a teď nám to někdo vezme. Ale aby tady ve středu nebyla fronta. Přesně. To jsme ještě nezačali, prosím vás, tu středu, jo, tak než tady ve středu bude po 22. fronta nebo ideálně, ať lidí v posluchači latexu. napíší, jestli by se jim to líbilo. Mít prostě něco takového odvážného. Myslíš, že budou až tolik otevřený? No, pokud píše někdo anonymně, většinou bývá otevřen. To je pravda, na sociálních sítích tam se objeví spoustu věcí, které by jako live nikdo neřekl. A když se vrátím teda ještě k tomu latexu, tak dá se to nosit, samozřejmě někdo to nosí i venku, že jo, jako normálně módní oblečení, ale pak se to dá i používat v rámci sexuálních hrátek. Kolikrát si říkáme, jak je těžký sundat uplý rifle, jak je těžký sundat uplý To se nesundává. To se nesundává. To právě Dobře. ten akt, nebo prostě sexuální hrátky provádíš v tom latexu. Protože oni jsou tak vychytaný, že mají různé zipy, otvory, takže nepotřebuješ... Závory. Dobře. I zámečky. Je mi to jasný. Takže to je prostě i praktický. Můžeš bez problémů i na toaletu. Super. Já si myslím, že máme pracovní oblečení ve středu po 22. hodině. Musíme si nechat ušít nějaký hezký oblečky z latexu s praktickými otvůrky. A pak to tady budeš ve čtvrtek sušit, jo, dopoledne. Doufám, že to nebude den pro seniory. Tak. Ale hlavně ono to i funguje trošku jak otočňovací kůra, protože pod tím se teda neuvěřitelně potíš. Protože ono opravdu jako to... Ježíš, to potřebuju. Hele, a teď bude první tady, jo? Korzítek, který pod tričkem. Hele, víš, že já jsem praktický člověk, tímhle si měla začít. Jo, takhle, takže jako funguje to nejen na stimulaci. Mně to úplně jedno, sexu. pro mě je důležitý, že hubnu pod tím. Otučňovací kůra, dobře, Přesně. dobře. Já víc nepotřebuji. Takže si vem potapěcký skafandr. Výborně. A ne, Potřebuješ norchl? no, tak já nevím, jestli s paní klientkou budete pod vodou. Ale občas, když člověk fouká, vlasy jsou všude, tak norchl by možná pomohl. Ale... No, asi bychom se měli Marušky zeptat, kde je tady nejbližší obchod, aby si zašel koupit nějaký svůj první modní kousek. Baruška by mohla mít hlavně svůj vlastní obchod, ale nemá. Nemám. Je spousta stránek, kde si můžete objednat výborných jakoby i firem. V Praze je takový menší obchod, ale doporučila bych ideálně, já nevím, nemůžu jmenovat? Asi můžeš. Proč? My si řekneme o prachy za reklamu potom. Simon má nejhezčí za mě. Jako, a pak samozřejmě existují je tady ještě česká jako firma, která taky šije na zakázku. Kousek za Pardubicema, tam je taky firma, která šije spíš jako designovky, někdy jako pro focení, protože když se někdy podíváte, tak to používají hodně i jako na focení pro nějaký katalogy nebo prostě jako nějaký image, že to s něčím spojí, že to nemusí být úplně hned jako vulgární. Jo? Jo. Takže tím, že to je takový extravagantní, tak se to dá i propojit jakoby i s nějakou značkou. Asi bych chtěl oblek z latexu. Dělá se něco takového?
Ale mohli byste firmě Olabo navrhnout. Teď... Oblek z latexu? No, protože ona je vlastně... Pracovní uniforma Olabo. Přesně. A máte vlastně i ty lahvičky, jsem koukala, že hodně jsou i barevný, ne? Jakože by se nejdřív člověk namastil tou svíčkou a pak by do toho vklouznul, jo? No, to potřebuje člověk opravdu se být namaštěný, aby do toho vklouznul. To není jen tak, no. Ježíš, tak další nápad pro klientku, že řekne, to je svíčka, co se s tím dělá? No to se namažete a vklouznete do latexu. Buď do latexu, anebo budete klouzat po svém manželovi. Taky často. Přesně. A to jsou taky takové jako praktiky, že se lidi naolejují, nebo hodně jako aby byli mastní a vlastně po sobě klouzají. A kde klouzají? Já Jako si nedovedu tělo na představit. tělo. No chápu, ale tak jako doma, co máš doma, vanu? Ne, to jsou speciální takový buď pogumovaný nebo latexový prostě. Mě napadlo dětský normálně takový bazének. To potřebuješ asi větší. Větší dětský bazének. Když ti ulítne ta žena třeba, tak aby si neměl tu masní. Víš, jak ona jako to oko rychle, to tam jako... Tak hlavně ne na balkoně. Prostě, tak kdyby ulítla, tak je to... Zavírejte dveře, balkóny a okna. Aby vám neuletěla. Tak. Výborně. Pepi, vlasy a sex. Máš ještě nějakou příhodu spojenou s tím, co si žádají klientky a zmínili do toho něco sexuálního? Tak i se to odvíjí vlastně od stínu barev. Vlastně i na těch vlasech, že jo? Zrsky, že jo? Jo, jak se říká, zrzavá střecha, vlhký sklep? Ano, to mi bylo taky řečeno. Počkej, že přišla klientka a řekla, že chce zrzavý vlasy, aby evokovala toto přísloví. No třeba tady Klárky kamarádka, tak když přišla, tak ona měla vlastně vlasy barvený henou, ale měla je barvený tak, že konce měla svítivě jako oranžovo zrzavý, pak se začala barvit henou doma, ale ta hena jí chytla prostě do takový hnědozrzavý až pak do černý po nějakým druhým, třetím barvení. Pak teda začala chodit jako k nám, což mi je skoro po 2 letech, kdy jsme to odstříhali, protože vlastně byla ona jedna z těch, která chtěla vlastně zakrývat ty bradavky. Vlastně. Ano, jsem se zeptal. Už ví, jestli to na ty centimetry vyšlo, už se mi ta žárovka rozsvítila. No teďkom ne, no jasně. To má krátký. Ale ona vlastně, protože já jsem potřeboval navázat na tu černohnědozrzavou, takovou zvláštní barvu kovovou, tak postupně jsem to jako zesvětlovala, ona právě měla ten požadavek. Být zrzavější skrz tohleto. A to opravdu hena ovlivňuje tolik jakoby tu barvu, když si někdo dělá henou? Jakože když má... Jo? Jo. A ono fakt s tou henou jako nepohneš. Hrozně málo, který vlastně dokáže nebo tě pustí k tomu, aby si ji třeba stáhnula z těch vlasů, víš, aby si ji třeba zesvětlila. Ale obecně se setkáš s tím, že když někdo přijde a řekne, jsem barvený henou a chci začít chodit k vám, tak kadeřník řekne, je mi líto, přijďte za půl roku. A nebo prostě říct to, dobře, ale já jsem schopný jenom ovlivnit to, co máte mezi henou a vlastně pokožkou. Vlastně ten odrost. Zbytek já nedokážu ovlivnit. A s tím vy musíte jako za prvý pracovat jako kadeřník a ona s tím musí počítat a být smířená jako klientka. Ale když se bavíme teda o té heně mimochodem, tak já si pamatuju na jednu věc, kterou jsem si přečetl ve chvíli, kdy já jsem jako s tou kadeřničinou začínal a nějaký klientky říkají, no a co říkáte na tu henu a to? A je pravda, že to je věc, kterou já jsem moc jako neřešil, protože my jsme ji na salonu nedělali, ale říkám, já si o tom musím něco načíst. A bylo tam jedno jediný přísloví, které tam řekla jedna paní, která mnoho let se barvila henou, a to bylo, s henou začnete milovat svoje šediny. Protože vlastně, když se barvíš henou, tak je to na strašně dlouho. Kamarádka, když to vyzkoušela, tak říkala, že jednou a víckrát ne, protože si obarvila henou hlavu, nosila nějakou dobu, postupně s ní odpadávaly po celém bytě vlastně ty kousky, protože to tam zasychá, musíš to tam mít dlouho, takže uklízela celý byt a hlavně musela znovu vyspárovat celou koupelnu, protože prostě ta barva ji zalezla normálně do těch spár. Takže říkala jednou a víckrát už ne. A říkám, no a za půl roku přejď, protože do té doby prostě já ti s tím stejně nepomůžu. No on je to hodně jako propagovaný, že je to jakoby přírodní, že jo, jakoby zdravý,
Já nevím, jestli to tak je nebo není, ale myslím si, že když prostě jsou kvalitní kadeřnické nebo kosmetické vlasové přípravky, tak si myslím, že je lepší jít do něčeho takového, než experimentovat teda s něčím takovýmhle. Přesně tak. Rozhodně. Ale je potřeba opravdu jako vybírat a vědět, do čeho jdu a vyhnout se opravdu, ale vyhnout se prostě tý a myslím si, barvě z drogerie. Na co bych já apeloval, jakožto kadeřník, protože vím, jak mě to vždycky dokáže vnitřně vyburcovat, když klientka přijde a sečtila z internetu, z různých článků, z různých ženských serverů, kdy jako si načte různý tady ty, kolikrát to jsou i jako, když to pak řekne nahlas, tak vlastně zjistí, že to je vlastně nesmysl, co tam bylo vlastně napsané v tom článku. Takže si myslím, že by měla hlavně důvěřovat tomu kadeřníkovi. Ty jsi vlastně takový lékař. Jo, některý klientky lékař vlasů. Si mě i vlastně píšou do svého pracovního kalendáře, jako že jdou k lékaři. Takže jsem lékař přes vlasy. No, tak ale kdo jiný, že jo? Ano. Jako opravdu, já prostě to říkám pořád. Tady v České republice je kadeřnický nebo kadeřnický obor hrozně zprzněnej. A teď nemyslím sexuálně, ale opravdu zprzněnej, protože je to opravdu o tom, že... To přijde. Je to o tom, že ten kadeřník opravdu je ten doktor přes ty vlasy a měl by se snažit tomu klientovi maximálně pomoct, poradit. A není to o tom, že teď ta firma dělá akci na něco a tohle je skvělý a příště má větší bonus z něčeho a tohle je skvělý. On by měl vždycky myslet na to, aby pro toho klienta udělal maximum toho nejlepšího. I když pro něj to znamená, že v tuhle chvíli bude mít menší zisk. Rozumím, no. Vy jste vlastně takový kreativci, protože pro vás to taky musí být hrozně náročný. Vy si musíte umět představit vlastně, jak to té ženě vlastně ostříháte, aby opravdu jí to slušelo, jaká ta barva vyjde, protože přijde třeba, jak říkáš, od nějakého zprzněného kadeřníka a vlastně trvá nějaký proces, že není hned krásná, že jo? Tak ta barva nějak chytá, nějak se prostě zpracovává, váží na ty vlasy. Takže musí být opravdu důvěřivá a pak, když vidí ten výsledek, tak jako to musí být super, no. Je to tak a v podstatě proto my máme taky, ale jenom stálou klientelu. Jo, není to o tom, že k nám někdo přijde jednou a už nepřichází. Vždycky si vybíráme klienty, který se k nám vrací a máme opravdu nastavený vztah s tím klientem a chceme ho poznat a on nám důvěřuje. Jo, nejsme z těch opravdu, který prostě... Někdo že si jakoby rychlo kvašky a prostě tam střídáte tak, prostě a střídáte, jak chcete. Ale pořád je to vztah na bázi kadeřník a klient. Ano, má to své meze, samozřejmě. No. To je jako u mě, když dělám reflexní terapii, tak já taky ráda jakoby mám spíš klienty, kteří jsou na doporučení, nechci si brát prostě za každou cenu prostě zvenku cizí lidi. Prostě radši chci pracovat na tom přátelským, prostě na té přátelské bázi, na dlouhodobém vztahu a vlastně, aby jsme si vypěstovali nějakou tu důvěru. Vlastně on, hlavně, přesně, aby přišel a věřil. Aby věřil, tak, že to, co pro něj dělám prostě, že mu chci pomoct. A vlastně to je ten základ, protože pak odejde už jenom to, že je jakoby vyrovnaný psychicky a u vás taky, že jo. Vy mu vysvětlíte všechno, nebojíte se čehokoliv. Víš, na co jsem si s Binďo vzpomněl? Ne. Pamatuješ, jak jsme tady měli jednou toho kadeřníka? Pamatuješ si ho? Co z toho chceš říct? Na to hostování. No, protože máme téma. Jaký je? Jo, takhle. Jo. A tak to můžeš asi říct. A to byl prostě kluk pro ženy, atraktivní kadeřník. Don Juan. No. Takže si udělal z práce a věděl business. to, samozřejmě přesně, to věděl. Věděl to fakt o sobě, protože jakmile prošel okolo nějakého zrcadla, hnedka si ty vlasy upravoval, jo, udělal na sebe takový ten pohled jako takže toho princ svůdníka. Krasoň. No. Tak. Tyjo, ale ty ženský na ně reagovali. Tyjo, to bylo neuvěřitelné. Takže měl neuvěřitelný ale afrodiziak. on nebyl Pražák, on byl mimo pražský. A on hlavně přijel se zbalenou taškou, ale nehledal si ubytování, protože věděl, že nocleh vždycky sežene. Hezky krásný. A to byl šikovný Takže hoch. on třeba no měl šikovný 2-3 to nebylo, ale tohle mu šlo. Tohle mu šlo. Kadeřničina, u toho bych trošku pokulhával, no, trošku jo. Ale teda jako nocleh si vždycky chlapec našel.
A pokaždý spal někde jinde. Zajímavý, ne? Takže vlastně sex a vlasy máme úplně v jiném tématu. Ale ještě bych k tomu dodal, že ty klientky mu neplatili za sex, ale platili mu tady za vlasy. Za vlasy. A on se pak ještě u nich vyspal. Takže... Tak možná dostal nějaký příplateček. Jo? Dostal nějaký jakoby, díško, provizi. A vlastně to bylo schované za obalení všechno. Jakoby, no, je to jako zase nehezký vlastně. Hodí se to k tématu, ale když si člověk nad tím zamyslí, tak je vlastně člověk, který zneužíval svoji práci a tu důvěru v rámci klientely a může vlastně poškodit vlastně váš salon úplně, protože vy si budujete... Ne, může, už tu není. Nepotkala jsem Don Juana, takže tady není, ale může poškodit vlastně něco, na čem vy pracujete strašně dlouho. Není to jednoduchý. Něco si takového vypěstovat, i ty vztahy, důvěry a pravidelnost prostě. Jo. Ale to je třeba to, od čeho si my vážíme fakt jako nejvíc. Je to ta důvěra toho klienta, ale musí být vzájemná. Je to prostě vzájemná důvěra. Jeden věří druhýmu a já věřím, když řeknu klientce, že má takhle pečovat o ty vlasy, že ona to dodrží a bude opravdu o ně takhle pečovat s těmi správnými produkty a stejně tak ona musí důvěřovat mě, že chci pro ní opravdu udělat to nejlepší. A to je pravda, vždycky. Já odcházím s tímhle pocitem. Ještě bych vám ty buchty přinesla na pečený. Jako domů. Ale ty většinou něco makový. Přineseš, takže jako... A nebo nám pak uvaříš, když jsme u tebe. Ano, to je pravda. My máme takový rituál. Kluci právě vždycky jezdí ke mně, když děláme ty masáže a vždycky si pak něco uvaříme dobrého. A jednou to bylo báječní poslední návštěva. Co to probíhalo s Binďo? Jsme dělali ten rituálek. To byl ten rituál přání. Jo, prosím vás, to byl slunovrat. Ano. To byl slunovrat a my chodíme k naší, my říkáme jako čarodejnici, ale je to moc milá paní. No každopádně my, když jsme u ní byli, nebo já když jsem u ní byl, tak říkala, hele, bude slunovrat, já vám pošlu nějaký rituál, splní se vám přání nějaký. No a v den vlastně slunovratu jsme byli u tebe a říkám, hele, já mám tady tohle, tak pojďme udělat. Takže všichni společně i s tvými dětmi jsme vlastně dělali rituál a bylo to fantastické. Bylo to fantastické. A bylo to strašně jako silný. A nejvtipnější bylo, že jsme každý si vzal papír a dělali každý to největší slunce nebo kruh, aby tam napsal co nejvíc těch přání. A pak co mně přišlo vtipný, že jsme to pálili v hrncích. Na jídelném stolu. No tak, aby nám si nezapálil byt, že jo? To nebylo naše přání. To je pravda. My máme prostě moc hezký věci a je to zase o nějaký důvěře, protože rozhodně takový rituál bych jenom tak s někým nesdílel. A já si toho vážím. A já chci říct, že už jsme časově dost dlouho. Já si myslím, že rozhodně tady nejsi s námi naposledy, protože my vlastně, než jsme začali ten podcast vlastně natáčet, tak jsme se tady smáli asi 20 minut, než jsme byli schopni vůbec začít. Jo. Takže... To bylo totiž branicové cvičení, totiž o prodlužování života hlavně, že? No, já myslím, že jsme si ho prodloužili dostatečně a věřím, že nás navštíví i v nějakém dalším díle. Že nás navštívíš v nějakou tu středu po 22. Tu středu, hodině. Dobře, ale aby bylo chladněji, aby jsem se neroztekla, až přijdu. V tom jako zmrzlinka. Oblečku. To je to hubnutí, to zase chci já chci, aby bylo teplo, až budu vlezli do toho ale latexu. možná by to bylo docela zajímavé, že kdybyste i viděli in natura, jak to vypadá, aby se to vlastně mohli i popsat. Protože... Máme úkol do příště. Ano, napiš si Zbinďo do diářku. Peje. Napíšu si a budu vědět, že mám chodit v latexu v horku. Dobře, já si to tam napíšu. A v tom případě já ještě bych chtěl říct, že ostatní si můžou napsat do diářku, že na www.olabo.cz si můžou koupit produkty Olabo a s kódem s láskou mají slevu 5% na celou objednávku. To je báječný. To je báječný. To musíš mít. Tak a v tom případě. No hlavně ty svíčky. Protože ty se můžou používat v rámci vlastně masáží, sexuálních praktik. Můžeme to pak třeba rozvést. No, nebo vám prostě jenom hoří. Ano, nebo ozdravného, ano. A všimli jste si, že už po třetí se snažím to ukončit, protože jsme dlouhý a vy mě vždycky nějakým způsobem... Nás to začalo bavit. Vás to teprve teď začalo bavit, tak
To mě moc těší, můžeme pokračovat dál a rozdělíme to na 2 díly. Každopádně pro tuhle chvíli moc děkujeme slečno Kudrnatá, že si k nám přišla a dneska si od nás schytala asi 60 různých oslovení. Nádherná medúza. Ano. Nádherná medúza. Budeme se těšit příště. A já se loučím. Tak já bych se chtěla taky rozloučit. Medúza, Karlíta, Věruška, Bětuška, Boženka. To je úplně jedno, jak se jmenuji, ale budu se těšit na další shledání. A posluchačů samozřejmě doufám, že bude přibývat. My děkujeme, že jsi přišla. Budeme se těšit na příště, na pokračování. Čas plyne a my se jdeme opalovat. Juhu.